Rok 2000 a Vašek strašně prožíval to, že se v Praze uskuteční summit NATO. Obrovsky to prožíval. Bylo to pro něj neuvěřitelně důležitý. On to strašně dlouho připravoval a tak dále. A já jsem v jeho životě, protože on měl takové škatulky, a do těch škatulek, protože těch lidí znal strašně moc, tak si ty lidi strkal jako do škatulek, jako, jo. Takže já pro něj nebyl nikdy filozof, což teda nejsem, jako, to je pravda, ale byl jsem ve škatulce Václav Marhol všecko zařídí, jako, tak to jsem byl ve škatulce. A to díky tomu, že jsem v roce 89 na popud Olgy, se kterou jsem měl popravdě řečeno jako pevnější vztahy než s samotným Vaškem, tak jsem produkoval ten slavný Silvestr jako v tom, na tom Smíchově. A tady byl ten absolutně šílený a pekelný prostě jako a musím říct, že asi v životě už bohužel nic takového nezažiju. A každopádně prostě tenhle ten summit já jsem teda pro Vaška produkoval, jemu na tom strašně záleželo a on oslovil Michala Pavlíčka, aby složil takzvanou ódu pro svobodu, kde Michal Kocáb zpíval a Káča Dernerová, slovenská sopranistka a byl tam obrovský orchestr 90 lidí. Problém celý té věci byl v tom, jako, že Vašek to měl připravený jako překvapení, to znamená skončí večeře a překvapivě se zahraje óda pro svobodu, kde se bude zpívat a celý ten orchestr tam zahraje. Problém se jmenoval Jacques Chirac, jo. Protože tenkrát prezident Spojených států amerických George Bush řekl, že odejde jako první z té večeře. Načež Jacques Chirac řekl, žádný prašivý Američan nebude odcházet jako první z večeře. My, Francouzi, odcházíme jako první z večeře. Jako, jo, takhle to bude. Takže Vašek se absolutně vyděsil a pochopil, že když stane Bush, tak stane Chirac a ten bude někam utíkat, aby odešel dřív než Bush, protože Francouzi jsou víc než Američani prostě jako a tak dále. Takže byl z toho úplně na mraky, úplně byl z toho úplně šílený. Jako, jo. A teď jsme vymysleli akci Sorbet. Spolu s Vaškem, jo. A ta akce byla o tom, že normálně při těch státních večeřích se servíruje od stolu číslo 1 až tomu poslednímu, to znamená u toho stolu číslo 1 seděl Chirac, Blair, Bush, Vašek a tam se a se s nimi manželkami a tam se servírovalo. A všechny ty chody šly od jedničky dozadu, ale sorbet se bude servírovat od posledního stolu k prvnímu, jako, jo. Kdy ten člověk, který vede zátiší, jako jo, tak mi měl zavolat na můj mobil a říct jako heslo sorbet. Jo. Což jsem já měl vědět, že v tu chvíli teprve stůl jedna dostává sorbet, do té doby nikdo neodchází jako, a v tu chvíli se celý orchestr a všichni pěvci přesouvají podzemní chodbou ze svatojirského kláštera do Vladislavského sálu. Jo. Takže všichni byli připraveni, 80 lidí ve svatojirském klášteře a čekal jsem na mobil a na heslo sorbet. Jo. Tak jsem to tak nějak kontroloval, věděl jsem, co se tam tak nějak asi časově na té linii děje a mobil nic. Mobil se prostě neozval, nezvonil. A jak se ten člověk z toho zátiší jmenuje, nevím. Prostě, jak? Jo, jo, Sanji, správně. Načež. Čas běžel, já nervózní, a načež mi konečně zazvoní mobil a tam ten Sanji hystericky řve sorbet! Sorbet! A teď já jsem pochopil, že nějaký strašlivý průser prostě jako jo. A tak jsem zavolal, běžíme. A teď těch 80 lidí s těma violončilama, basama, žestěma, houslema, Michal Kocáb, Pavlíček, Hůlka, Dernerová, jsme běželi těch 120 metrů prostě do Vladislavského sálu podzemní chodbou, aby jsme na poslední chvíli doběhli, zaujali místa a zahrálo se. Stalo se toto, jo. Ten člověk ze zátiší hodně spolupracuje s mým bratrem. On si spletl mobil a volal mýmu bratrovi. Jo. A můj bratr seděl doma u televize v trenkách a koukal na fotbal. A teď mu zvoní mobil a on, proč mě tady otravuje ten vůl, teď já mám dneska volno, neberu to, takže tohleto. A ten v standě furt volal mýmu bráchovi k tomu té televizi, jako a chtěl říct sorbet, až nakonec mu to ten brácha vzal, jako. Řekl, co je ty vole, koukám na fotbal a on, počkej, ty nejseš Václav, ty jsi, a potom mi zavolal a zval sorbet, sorbet. Takže jsme tam ujeli, jako jo, nakonec to dopadlo úplně fantasticky, protože
to opravdu bylo překvapení, na žádném summitu NATO se nikdy nic takového nestalo, že by byla kulturní vložka, že by to takovýmhle nějakým způsobem prostě proběhlo, a že by to bylo, a bylo to úžasné, protože to skončilo a ty všichni ty státníci pískali a dupali nohama a bylo to teda něco absolutně fantastického.